teď vítám analytika Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky Tomáše Jungverta. Dobrý den. Dobrý den. Je vůbec v zájmu Turecka výrazně oslabit proud běženců do Evropy? Migrační krize oslabuje Evropskou unii a ta je, zdá se, ochotná Ankaře výrazně ustupovat. Od poloviny roku nebudou Turci nejspíš potřebovat při cestování do zemí Schengenu víza, možná získají další evropské miliardy na pomoc s utečenci. Není uprchlická otázka pro Turecko vítaným nástrojem, jak si prosadit své požadavky na Unii? Stále nevyřešená je například otázka Kypru. To samozřejmě je. Turecko hraje velmi silovou hru a vůči Evropské unii má mnoho nástrojů v kontextu té uprchlické krize, kterými na ní může tlačit. Zároveň samozřejmě Turecko na svém území hostí dnes asi více než 2,5 milionů utečenců, to znamená i ta humanitární situace tam je velmi komplikovaná. Zdá se, že Ankara využívá té situace ve svůj prospěch a zkrátka se snaží reál politicky vytěžit z toho co nejvíce zcela pochopitelně. V Evropě se po pondělním samitu ozvalo mnoho hlasů, že nové požadavky Turecka za pomoc se zvládnutím uprchlické vlny jsou jen s prostým vydíráním a Unie by na ně neměla přistoupit. Jak je hodnotíte vy? Nehrozí, že za několik měsíců Turci přijdou s dalšími nároky? Samozřejmě to hrozí. Turecko může ty své požadavky stupňovat a implementace toho předpokládaného plánu je stále v nedohlednu. Ale e, Evropské unie moc nezbývá, než se s Tureckem dohodnout pakli, že skutečně má zájem na tom ten počet e, přicházejících běženců významně omezit. Takže e, zdá se, že například kanceleřka Merklová je připravená s Turky jednat. Kde leží podle vás hranice, za kterou by Evropská unie při vyjednávání s Tureckem neměla jít? Hodně se teď mluví o tom, že Evropa kvůli pomoci z uprchlíky přivírá oči před porušováním základních svobod v Turecku, jako je svoboda tisku. To je vlastně jedna perspektiva té kritiky, která se dneska snáší na tu dohodu, že Evropská unie přislibuje Turecku příliš mnoho a že bude zavírat oči nad porušováním lidských práv přímo tam. Myslím si, že ale třeba v praktickém ohledu bude daleko větší roli hrát vůbec jako neschopnost Evropské unie a nemožnost jak si uspíšit a politicky prosadit bezvízový styk pro všechny turecké občany, který by podle toho plánu, který předložil prez... premiér Davotolu, měl nastat už někdy v červnu tohoto roku. Říká ve studiu Evropy Plus Tomáš Jungwerts, Asociace pro mezinárodní otázky. Když se vrátím k tomu zmíněnému zrušení víz pro Turky do Evropské unie, nespůsobí to pro Evropskou unii nový problém? Příliv Turků do Evropy? Je potřeba říct, že už dneska uh, ti Turci, kteří požádají o víza uh, do Evropy, tak je v 95% případů dostanou. To znamená, uh, tam nelze předpokládat, že by nastala nějaká úplně zásadní změna v tom, kolik uh, Turků přichází do Evropy. Uh, z hlediska asilového uh, existuje možnost samozřejmě, že zejména kurdové by začaly větším množství uh, žádat o azyl v Evropě. A uh, je to jedna z těch otázek, která na tom plánuje samozřejmě kontroverzní a například například německou opozicí poměrně významně kritizována. Návrh dohody s Tureckem vyvolal pochybnosti, zda je postup při výměně uprchlíků vůbec legální. V čem by mohla být ta jeho protiprávnost? Je potřeba říct, že druhá linie kritiky je právě ta, řekněme, lidskoprávní a vůbec nesoulad té dohody se standardy mezinárodního uprchlického práva. Říká to například i vysoký komisař OSN pro uprchlíky. Základní problém je, že ten plán předpokládá vlastně masové vyhošťování lidí z řecké zpátky do Turecka bez individuálního zvážení těch jejich uh, azylových žádostí a té jejich situace. Uh, zároveň uh, předpokládá určit Turecko jako tzv. bezpečnou třetí zemi, uh, což uh, předpokládá, že by Turecko zajišťovalo těm běžencům jaksi dostatečnou úroveň ochrany, uh, což se podle mnoha zdrojů v dnešní době neděje. I přes určitý optimismus ohledně přínosu té nové dohody s Ankarou se ozvaly varovné hlasy, že se uprchlíci budou dál snažit dostávat do západní Evropy novými trasami, přes Albánii nebo znovu přes Itálii. Jak reálné to je? Je to zcela reálné. Myslet si, že nějaká jedna dohoda a prohlášení o zavření jedné trasy jednou provždy zastaví ten, ten příchod běženců, to je asi naivní. Samozřejmě je může nějak omezit, ale vzniknou nebo se posílí další migrační trasy, třeba přes Albánii do Itálie nebo přes Bulharsko. A to je, myslím, riziko, se kterým Evropská unie bude muset počítat. A možná v tom kontextu se ukáže, že ta dohoda s Tureckem ten problém nějak tak nevyřešila, pouze jej přesunula. Ještě před tím summitem s Tureckem zveřejnila Evropská komise plán na obnovu řádného fungování šengenského prostoru. Ten plán mimo jiné předpokládá, že navržená Evropská pohraniční a pobřežní stráž začne působit nejpozději ve druhé polovině tohoto roku a že do prosince zmizí všechny kontroly a ploty na vnitřních hranicích Schengenu. Není tento plán podle vás příliš optimistický? V kontextu výše řečeného to je určitě optimistický plán. Samozřejmě je v zájmu evropských států a států Schengenu obnovit plné fungování tohoto prostoru bez vnitřních hranic, ale myslím si, že v kontextu toho, co ještě nastane v průběhu letošního roku, se to ukáže jako nereálná očekávání. Tvrdí Tomáš Jungwert z Výzkumného centra asociace pro mezinárodní otázky. Děkuju, že jste přišel do Evropy+. plus. Díky za pozvání.